My môžeme začať tento zápas ťažkých váh. Tento zápas prináša skupina 7, druhý najväčší výrobca elektriky v Českej republike. Tohle môže byť veľký problém. Minutý calf kick. Winter je na zemi pod chlapíkem, ktorý ví, zač je toho loket. Ale Winter se zvedá. Stuart Austin toho moc nevyužil, má na svojom 4 submise úspěšné. Nicméně oba borci zpátky na nohu. Nejtěžší zápas dnešního dne, 225 kg. No akurát pozerám, že sa niekto asi pomstil tomu rozhodcovi, ktorého nasadili na tento Martin zápas. Martin Hrabovský, jeho veľká premiéra. Tam nechceš skákať v tejto váhe. No, tak... Austin jde po takedownu, když předtím tu situaci moc nevyužil, zajímavé. Ale ví si s Winterem rady a uvidíme, jak Winter bude stávat, anebo si bude věřit ve svém jiu-jitsu. No, zatím tam má Austin zámok přes ty nohy, ale má ho dost nízko. Tady potřeboval by se dostat minimálně na tě kolena, ale Winter je už hore na nohách, už druhýkrát v tomto zápase. Tento má stále chytené okolo pásu, tak uvidíme, že či dokáže Wintera opäť hodiť na zem. Po prípade ho tam aj dlhšie udržať a nejako ohroziť. Obrovská v té rukavici je ruka Wintera i Austina. Winter sa ešte k ničemu nedostal. Evidentně chce kopat ten calf kick, pak když to půjde. Austin mu vstupuje do té kapsy pod přední ruku a zkracuje vzdálenost. Vytrvalý fanoušek Austina dokázal rozleskat nakonec přece jenom celou halu. Tomu říkám opravdu vytrvalost. Trvalo to takmer 2 minuty, ale nezdával sa. Nezdal to a... Stuart Austin tam zatím šetří tu pravou. Teď ti vypustil a trefil pěkně mezi ruce. Další takedown, další úspěšný, hezký se změnou směru, hodně nízký, dobře načasovaný. Opět si tam zamyká tě nohy Wintera, uvidíme, či se mu podarí dostat vyšší až na tě kolena. Tady je to naozaj nejúčinnější, kdy ťažko Winter bude vyťahovat tě nohy, ale končili jsme v halfguardě, tam pokus o krátké laktě, jestli si drží tu hornou pozici. Musel vyťahnuť tú nohu, ale Austin si okamžite zatlačil zasa pod seba a ostávame v halfguarde. My sa tam snaží byť aktívny tými krátkými údermi, uvidíme. Opäť musím vyzdvihnúť fanúšika Austina, ten je naozaj nezničiteľný. Ja myslím, že za 5 minút si odvaží úplne hlasivky. Ale halu rozhodne rozesmal a dostal ji ke skandování. Stuarta Austina, ale také možná dotáhnuť svýma hlasivkama k vítězství v prvním kole. John Winter ho zatím tolik moc nepředvedl. A tu ruku na ústek se poměrně často ptáte, jestli je to dovolená technika, tak je. No a posledních 10 sekund bude za chvíli odklepaných a myslím si, že už Winter skončí v té spodné pozici, Austin na něm a prvé kolo půjde určitě na stranu Austina.
no, který nakonec docela zdominoval to první kolo. Ale on pořád má 191 cm. Další dobrý takedown. No je tam rozdíl 7 cm, ale na Osinovej strane myslím, že to je nejaké 4-5 kg navyše. Minimálne, čo sa týka na váhe, neviem, jak to je v deň zápasu, ale... Tak asi ani jeden nejak moc nekatoval, takže ten rozdíl bude řádově stejný. A teď se tady diváci baví tím, že se navzájem překřikují. Každopádně je to výzva Ostinovu fanuškovi. No rozhodně, protože přeřvat nějakých 200 lidí, kteří se tady zapojili. To byl... A je tu. A je tady. Vrací se zpátky do boje. No každopádně Ostin je v horné pozici. Zase kontroluje Wintera. Uvidíme, či si tam vypracuje nějakou pozíciu, teraz tam zatlačia laktom nohu, uvidíme, či sa pokusí pasnúť ten guard a vylepšiť si tú pozíciu, zatiaľ sa snaží byť aktívne aj takto z tej hornej pozície a už sa pokusil prekročiť nohu, zatlačí si to koleno pod seba a tak ako v prvom kole ide do half guardu. No, s tým zatiaľ nedovolil Winterovi sa postaviť, ten je momentálne na kolenách, uvidíme, či tam s tým pridá nejaké údery, už tam prichádzali. A Winter sa postavil. A musí začít něco dělat, jsme v polovině zápasu, zatím je Austin úplně v pohodě, ve všech směrech přejíždí. Teď udělal hvězdu při tom přechodu vlastně do sideu, nakonec skončil half guardu, promiň. Teraz by tam mohl pěkně využít full mount choke, protože Winter mu tam nechal tu ruku, ale už to pustil, v té sideové pozici se tam dalo pěkně natlačit. Ale nič nemí na tom, že Austin je opäť v hornej pozícii. Half guard je a snaží sa byť aktívny, snaží sa zasahovať Wintera. Ten sa zatiaľ naozaj k ničomu nedostal. Za polovicou tohto zápasu a zatiaľ je to dominancia z Austinovej strany. Sa vyzýva, väčšie aktivite, uvidíme, koľko nechá borcov na zemi, alebo či ich postaví hore. Winter to zväzuje. Stuart Austin uhnul tak, že si mám pocit, že John Winter dal loket do svého stehna. Není to nejzábavnější zápas roku, ale je velmi účelný pro Stuarta Austina. Po dvou kolech povede rozdílem dvou bodů a Winter bude zahnán do kouta. Tak uvidíme, či sa ešte tejto pozície na zemi postavíme hore a uvidíme ešte obor borcov, kto stojí. Austin sa tam snaží ukazovať aktivitu, snaží sa tam zasahovať lakťami, čiže údermi na telo alebo na hlavu, aby ukazoval rozhodcovi, že je aktívny z tej hornej pozície aj z toho gardu. A Winter s tými spojenými nohami absolútne nenaznačuje žiadny pokus o nejaké vstávanie, snaží sa byť
aktivní z tej spodnej pozície nejakými krátkými údermi. Tam krátky lákeť dopadol na tvár Wintera, ale po dvoch kolách bude jasne na body obidve kola na stranu Austina. Wintera zachráni už pravdepodobne iba ukončenie pred časovým limitom a zabrat ramenem do jedné nebo do druhé strany, vykolejí soupeře z rovnováhy, to všechno se Stuartovi bez problému daří. Jdeme do třetího kola. John Wintera teď, anebo nikdy. Kurz 10, tak u těžkých váh to má smysl samozřejmě, je to o jednom úderu. No zatiaľ na Wintera nejaví nič tomu, že by chcel začať tlačiť v tomto zápase, keďže prehráva po dvoch kolách. Naopak aktivnejší opäť Austin. Pekne ponorenie. Šup a sme na zemi. Dojeli do plativa takovou razancí, že je málem protrhli. Mám pocit, že jich potom dorazil až na tvář Briana Lisiho. No a v podstatě stejný průběh jako první dvou kolech, akorát, že teď už Winter bude ještě daleko víc unavenější. Mít na sobě tak výborného grapplera, jakým Austin je, to není jenom, že na vás leží. To máte pocit, že vám dali kámen na hruď, který váží daleko víc než vy a s každým výdechem přicházíte o tu fyzičku, ale také o tu psychickou kondici. Protože cítíte tu beznadějnost situace. No, teraz tam Winter vypustil zo pár tvrdších úderov. Čo ma zaujalo, bolo to, že v offside-ovej pozícii potom takedown sám si vliezol do toho halfguardu. Asi mu tá pozícia viac vyhovuje z tej hornej pozície, ako side. Ale zatiaľ úplne bez problémov Wintera kontroluje. Vidíme, či sa pokusí prejsť do plného mountu. Už tam má tú nohu pristrčenú. Vidíme, či vyťahne to koleno hore a vysadne na Wintera. Alebo zostane pracovať v tejto pozície. Sajde ten. Winter tam zatiaľ mal tie nohy spojené. Chcel sa tam udržať Austina. Ale ten vyzerá, že sa nikam nechce poberať z tohto halfguardu a absolútne mu to tam vyhovuje. Vidíme, dokedy to rozhodca nechá bežať, zatiaľ tam pozbudzoval oboch borcov, teda hlavne Austina, aby z tej hornej pozície bol aktívnejší. Dvě minutky do konce třetího kola. Austin vlastně už má jediný úkol a to je ukončit svého soupeře, protože tuhle chvíli, aniž bychom jakkoliv přeháněli, už téměř vyhrál. John Winter nevypadá, že by prostě našel jakoukoliv odpověď na svého soupeře, který ho porazil takticky naprosto s přehledem. Jde jenom o to, jestli Stuart ještě bude chtít pořádně rozbalit. Myslím, že co se týká Sport Performance of the Night, výkon večera, tak zatím typáči můžou být klidní. Ještě jsme těch 5000 nezačali rozdávat. I blíž k tomu má možná Katarina Dalizda se svým ukončením a dominantním výkonem, ale věříme, že dnes večer ještě přijdou ty zápasy, které zvednou diváky ze židlí. Protože celá ta hlavní karta je nacpaná atraktivními duely. Což předvedl i Marek Bartl s Katarínou Dalizdou. Určitě tohle je velmi profesionální, kontrolovaný výkon člověka, který, jak jsem říkal, prošel peklem při přípravě. To je finálové na ten zápas. Ale podívejte se, jak krásně přichází. Vlastně grappleři tady se radují. Protože to přecházení z pozice do pozice, ta bezchybnost v tom, kde má Austin ruce, jak si připraví vždycky už při tom pádu, vidíte přímo do halfguardu, do sideu,
ty přechody vlastně v těžké váze musíme obdivovat člověka, který se 115 kg je takhle zbitý a přesně ví, kam dopadne, tak to všechno dělá zhostovatel Austin na jednoho z vítězů dnešního večera. No a Austin sa tam už pekne s Vitterom pohráva, už ho nechal chvíľu, už to vyzeralo, že sa postaví a opäť to strhol pod seba a to naozaj už Vitterovi bere posledné fyzické a psychické sily a 10 sekúnd uvidíme teraz, či sa Austin pokusí ešte nejaký tvrdý finish. Odklepaných 10 sekúnd a prichádzajú tam tvrdé údery. A myslím, že o víťazovi nemusíme absolútne diskutovať ani pochybovať. Ladies and gentlemen, after three rounds, this bout goes to the judges' scorecard. So let's see how the judges score this fight. All three judges score this fight 30-27, all for the winner by unanimous decision for Stuart Heyman Austin.